Dobrý den, jsem Šadrán a vítejte u 20. epizody z druhé série NC Box Infinity. V poslední epizodě jsem tady pracoval na tamhle té zdi, kterou vidíte. To není zeď, to jsou základy, sakra. Tamhle ty základy, který vidíte v podstatě za mnou. A já jsem teda už z toho udělal základy a doufejme, že to teď nebude teda vypadat jako zeď. Protože a posledně jsem teda dělal jenom tady ty strany a tak nějak jsem teda a neřešil to, co bude uvnitř. Ale říkal jsem si, že by možná bylo lepší a to udělat i s tím vnitřkem, aby z toho byl úplně takový ten celistvý obraz. Takže jsem tam přidělal i tu část, která teď vypadá takhle. Když jsem byl v tom, tak jsem si říkal, že možná by bylo lepší si udělat lepší armu, protože ten jetpack, co je o úroveň níž, tak pořád v hover modu klesá, že to není úplně ten kreativní lítání, takže jsem si vylepšil tady to a teď je to úplně super. Každopádně, takhle teďka vypadá teda tady ta podlaha. Možná, že tam časem ještě přidám trochu nic z té hlíny, možná, že i časem pomorfu na úplně něco jiného, třeba na štěrk nebo něco jiného. Každopádně, a ty dva prvky, které tam určitě zůstanou, tak je tady ten polišovaný kámen a tady ty stone slaby. A tam myslím, že vypadá celkem dobře, že to rozbíjí jako tu jednolitost, že většinou, když člověk tyho naplácá hromadu stejných bloků do jedné oblasti, tak myslím, že takhle to vypadá mnohem líp. A tohle teďkon, tenhle okamžik, je plocha, na který já teda budu stavit všechno, co budu chtít u tady té arény. A já to vidím tak teda, že v tady té oblasti, někde asi zhruba tady, OK. Bych se možná mohl označit, abych na to nezapomněl. Třeba tady vykopnu díru. A tak tady teda bude takový střed nejspíš takový té hlavní části, co se bude týkat toho zápasení. A tady bych to viděl teda, že budu mít nějaký koloseum, něco podobného, možná nějakou variaci. Každopádně něco, co bude mít rozhodně třeba víc pater, nějaký schody kolem dokola nahoru, z obou stran, nějaký vyvýšený vchod tady, to celý třeba patro ještě vejš, třeba o 2-4 bloky nahoru ještě to postavit. A potom teda tam budou 2-3 patra zevnitř, a na který se člověk bude moct dostat. Nějaký balkóny a takové věci a to myslím, že by tady mohlo vypadat úplně perfektně a dole teda samozřejmě arena, tam bude teda nějaký ochoz, nějaký brány, jak se tam člověk bude moct dostat ze stran, pískový vybrání ve prostřed a to by mohlo být taková ta hlavní budova, která by tady byla. A potom teda, ještě nevím, co bude ve zbytku, ale rozhodně by tady určitě se šikly nějaký sochy. Třeba nějaký válečníci a něco, co bychom se mohli dát. A teoreticky za to by tady mohla být ještě další část, která by se zabývala tím, že by člověk bojoval třeba jenom proti nějakým normálním mobům, jako minotauři mě třeba napadli. Ty jsou celkem dobrý. Třeba tam občas poslat i nějakého toho bose hlavního od těch minotaurů, takového toho mushrootaura. A to by byl jako final boss a člověk by tam mohl naběhnout a vymlátit třeba 10 vln a potom zavít bossa a měl by z toho nějaký speciální loot, něco takového bych to si tak představoval a to by mohlo být třeba tady a fungovalo by to tak, že by člověk, která šel po schodech dolů a možná, že bych to udělal ještě trochu jinak, že bych šel po schodech dolů, tam by bylo třeba celý patro, kterým bych se musel promlátit, dejme tomu, že by to mohlo fungovat tak, že bych tam měl spavnery a člověk by měl sebou, dejme tomu, třeba levery nebo nějaký torče prostě, že by to zastavoval a neničil to. To bych popřípadně mohl potom ještě zaobstrenovat nebo něco takového a dát tam cedulky. V podstatě, že třeba tady to zastavit, aby mushrootauři nebo minotauři se přestali spavnovat. A potom teda takhle by se dostal přes jedno patro, potom zase schody dolů, dostal by se do dalšího patra, to bych musel udělat tak nějak, aby se nespawnovaly, neaktivovaly ty spawnery, co jsou patro níž, a to by mohlo celkem v pohodě fungovat. A takhle by se teda člověk dostával takovým tím temnějším prostředím a právě takhle dolů. Tak, tady dám kosku, abych nezapomněl, kde jsem to chtěl dávat. A spíš někam sem. Jo. Že jo, tady to je střed, takže to by mohla být teda taková druhá věc, co bych tady chtěl. Potom teda, jakmile já něco takového budu mít postavení, pravděpodobně předpokládám, že budu dávat něco
takhle okolo, aby to tak nějak doplňovalo ty stavby hlavní, které tady budou. Ale tady ty dvě hlavní stavby bych řekl, že tady určitě budou. A potom tady, co určitě tady bude, tak je tady ten most, s kterým se v podstatě bude člověk tady taková jediná možnost dostávat, kromě toho, že všichni mají jetpack na zádech, tak v podstatě to přiletí, ale i tak bych řekl, že by to tady mohlo být. A to mě teda dostává k další myšlence. A co by tady mohlo být, tak je teda nějaký kasárny gladiátorů, nebo nějaká oblast, kde by se člověk mohl třeba potrénovat, něco takového, a nějaký prostranství, kde by byly třeba, dejme tomu, na objednání spavnout zombie, možná na objednání spavnout zombie v armoru, v letrovi, možná něco takového, kdo ví, ale to by teda byly takové ty základní věci, co myslím, že bych tady asi rozhodně chtěl vidět. A teď se akorát musím rozhodnout, do čeho se pustíme. OK, tak jo, a já myslím teda, že asi se podíváme v této epizodě na tady tu bránu, potažmo, tady bude brána, ano, potažmo teda ten most, jsem chtěl říct. A já to vidím teda, že jestli tady budu chtít mít nějaký řetězy, které budou držet v podstatě tady ten most, po případě nějaký lana sběrný, který ho budou takhle držet v pozici, tak určitě bych tady mohl mít nějakou bránu, protože to bych potom teda musel mít spojený takhle sobě a někde tam by teda byly takový ty díry, kudy v podstatě by tady ty řetězy se spojovaly s tím mostem. A to teda už jsem tady tak nějak začal teda a mám tady teda teďkon akorát takovou tu velikost označenou, jak budu chtít teda mít tu velkou bránu. Možná, že to ještě snížíme o jeden blok, když tak na to tak koukám. Zase na druhou stranu je úplně přesně jasný, že se to bude roztahovat ještě tak nějakých 10 bloků třeba do stran, nebo 8 bloků spíš. A tam budou teda nějaký dvě věže, třeba nějaký kulatý, který budou vystupovat nahoru a který teda budou končit někde tady. A tady to teda se začne pomalu zavírat takhle do takového toho půlkruhu. Takže já se do toho pustím a uvidíme, co z toho vyjde. OK, tak jo, první část tady té brány teď dodělaná, ještě rozhodně není úplně kompletní, jenom teda tady ten vnitřek je tak z 80% tam, kde bych ho chtěl mít, možná ještě tam přihodím nějaký detail, možná nějaká změna barvy, možná nějaký světla, ještě uvidíme. Každopádně teda mám tady začátek tady těch teď podpěrných sloupů, který myslím, že vypadají zatím dobře. A teď teda přichází ta otázka, jestli se to bude spojovat teď s nějakýma věžma, které budou přímo tady. A nebo jestli to půjde přímo nahoru. A já bych to viděl teda, že to půjde nějak takhle vysoko, že teda a se to bude možná, když už, tak se to bude spojovat tady. A že to nakonec bude vypadat takhle, což už myslím, že pomalu vlastně nabírá a nějaký ten tvar té brány. A potom teda tady po případě by mohly být nějaký věže, ale zase na druhou stranu je to jenom PvP arena, není to žádný hrad nebo něco podobného, takže ty věže nejsou tak úplně nezbytný, protože ty mají spíš jenom takovou pozici obrany. Já už teda tím, že to mám takhle trochu vyvýšený, jak se to brání samo o sobě, protože potřebujete minimálně nějaký žebříky na to, abyste sem vylezli, a oficiální cesta je teda přes most, který tady má obrovskou branu a která se v případě dá zavřít, takže jo, to je další věc. Určitě tady bude automatický zavírání, protože máme na serveru rozhodně nějaký mod, takže proč ne? I kdyby to mělo být ze spoda, tak myslím, že by to mohlo jít. Takže to je teda první část. Já se teď vlastně budu přemýšlet dlouze, jestli tady nakonec vyrobím tu věž a jestli tady zapustím nějaký bílý kameny a jak to teda nakonec udělám, to vůbec nevypadá špatně. Jo, to je dobrý. A jak to teda nakonec udělám s tady tou částí, jestli tady položím nějaký větší množství tady těch bloků, nebo něco podobného, ale rozhodně nebudu spět. OK, teď to začíná nabírat celkem docela dobrý tvar. Teď jsem se dostal do takovéhle pozice, zatím to ještě je jenom z jedné strany. A pořád mám dilema, jestli to chce věže, nebo to bude bez věží. A tak nějak jsem asi zapomněl, že jsem tam chtěl dělat nějaký díry na ty řetězy, že to budu muset asi nějak doimprovizovat. Uvidíme ještě, jak to bude vypadat. Každopádně, já myslím, že asi bych mohl trochu přidělat tady toho mostu, abych věděl teda, jak se to přesně bude spojovat a jak to přesně bude vypadat.
Tak dobrá, tak část mostu teď máme na světě. Ještě to teda rozhodně není konečná verze, protože... A tak ale jak jsem to přistavuje v podstatě, jak se mi nějak extra nelíbí tady to spojení, tak mám takový pocit, že asi a tady to bude mnohonásobně větší, možná že... No ne, mnohonásobně asi tak 6 bloků, dejme tomu, že to potom zvětším tu bránu. Každopádně ten most vypadá celkem zatím v pohodě. Hlavně takhle, tady ta část, to vypadá dost dobře. A tady ten blok tady nebude. Tady bude tady ten blok. Jop, aby to vypadalo teda, že to je zapuštěný a potom to teda pokračuje. Aby to tak nějak extra dobře podpíral ten most. A potom to teda je připevněný tady. A potom samozřejmě, že se to opírá taky do zdi. A tak mě napadlo, že tady na druhé straně by mohlo být něco podobného, že bych tady měl teda, a dejme tomu, že by tady vystupoval nějaký a nějaká věž. Nakonec bude věž, aspoň jedna. Která by byla stejně široká jako tamhleto a byla by přímo tady v té oblasti a potom teda vodní by se rozbíhaly takhle schody do tady té oblasti. Což mě teda přivádí k tomu, že už jsme možná uvažována doma. Bude mít potom dobrý rozhled. A taky každopádně a já mám takový pocit, že asi jednak rozbořím tady tu nodu. A jedna, která časem asi přetvořím tady ten kus biomu, abych tady měl celkem klid. I když je to celkem dobrá značka, protože tady od toho biomu já mám dosah do emi systému. No a ještě uvidím. Každopádně, a takovýhle je plán teda, že já půjdu teďka půjdu tvořit a tady tu věž. Nebo cokoliv, co mě napadne, co by tam mohlo být místo ní a hned budu zpět. OK, tak jo, proběhl teďko další update, teďko jsem tady přemýšlel, protože no, tak jsem přemýšlel, jak to tady osvítím. A tamhle v té zdi tak nějak extra to já moc neřeším, protože ve dne to vypadá epicky, když takhle člověk kouká nahoru. A v noci to vypadá jenom tak, jako kdyby to osvětlovaly tady ty lampy a tak nějak jenom tam byl útras a tady to může být tmavý. Ale v skutečnosti teda jedno světlo tady a to osvěcuje tu zeď, aby to teda vypadalo, aby to zářilo i z dálky, kdybychom se třeba podívali tady k Valžánovi, tak jak krásně mu to tamhle roste, takhle podívá se v podstatě z jeskyně, no jo, ten bude potěšený. Každopádně, já jsem teď teda přistavil další čas a tady ty vrchní brány. A říkal jsem si teda, že tady to můžu klidně nechat takhle, jak to je a přistavit na to další část a mohlo by to vypadat úplně v pohodě. A přesně tak. To taky je. A já mám takový pocit, že teďko mě tam vzniknul přesně tady prostor, tady v podstatě někde asi takhle jdou 6x3, kde já bych potenciálně mohl mít do budoucna nějaký banner, nebo teoreticky nějaký víc bannerů, možná, že by to mohlo být i širší, vůbec by to snad nevadil. A pravděpodobně takový ten superový zakončený takový ten šikmý konec, tomu by taky třeba prospěl. A to by takhle mohlo tady viset, to by vůbec nebylo špatný. Nebo potenciálně třeba na tady těch nosníkách by třeba taky mohlo něco viset. A myslím, že by to mohlo vypadat celkem dobře. No popravdě začíná to vypadat doskruto přísně, jestli to můžu říct sám o svý stavbě. Protože už tady začínám lítat a už začínám jenom koukat, jak to dobře vypadá. A tady pokud se dá, jsem udělal jenom takový... Chybí tady něco náhodou? A náhodou ne, ale náhodou by to třeba nebylo vůbec špatný, kdybych tam hodil nějaký... Dva bloky. Tři bloky. Tady jsem. OK, mnohem lepší, možná ještě dva bloky sem. Já... No, možná jeden blok tady ubrat. Jo, a přesně takhle funguje celá stavba. Člověk lítá dozadu a dopředu a právě proto je dost dobrý, že já mám tady ten Flux Infused Jetplate, který mě s tím velice pomáhá, který mě dává teda kreativní lítání, potom teda a tady to úplně jednoduše můžu udělat mnohem rychleji a mnohem hnedkon vidím a jak by to mohlo vypadat. My jsme rád, že jsem tady blok. No, každopádně, to vypadá celkem v pohodě. Takhle. Dobrý, ok, to je ono.
Každopádně teda já jsem chtěl říct, že jsem teda takhle z boku udělal taky v podstatě takový členění a vždycky se snažím to dostat tak nějak minimálně do tří vrstev. Základní teda je tady ten blok. Potom to teda jde dva bloky dopředu maximálně, takže to už přidává samotný členění. A potom to jde teda jeden blok dovnitř. Takže v podstatě ta zeď je široká 4 bloky, což myslím, že je celkem v pohodě. A myslím, že to pořád celkem vypadá jako zeď, nebo spíš jako zeď brány, nebo něco takového. Myslím, že to právě to je ono, co tomu teda dává a takový ten 3D pohled, takový to něco navíc. No je. Každopádně, to je teda, co by do tady té brány, myslím, že to je konečný. Pořád teda nechávám otevřený nějak tady tu stranu, že bych k tomu teoreticky mohl něco přidat, možná, že bych si mohl tady půjčit tady ty řetězy a něco s tím natáhnout v podstatě. Jeden nápad by mohl být, že někde tady bude nějaký sloup, dejme tomu, že bude začínat takhle, třeba by se mohl potom rozšiřovat oba takhle do vzduchu. Tady na vrchu může být cokoliv, třeba kdo ví, třeba oheň nějaký, šlehat do výšin, nebo nějaká magická kůle, buchví, co? A to by se teoreticky potom teda mohlo pojit tady s tím takovým řetězem nebo protahovat a potom teda bych je dal takhle právě podél té zdi a to by teda mohlo vytvářet celkem takový dobrý dojem. A že na druhou stranu není to nějaká vojenská stavba, že by tam nějak extra potřebovali nějaký věže, aby odstřelovali někoho z dálky, ale zároveň teda, aby to vypadalo tak, že se tam něco děje a že tam je hodně lidí, tak v podstatě nějaký jenom tak na okrasově, že by se tam náhodně mohli vyskytovat. Jenom takový nápad. Tak jako tak teda, každopádně to bude všechno za tady tu epizodu. Máme teď teda s takovou standardní bránu, takový standardní vstup, ještě teda nedokončen, ještě to bude chtít nějakou druhou věž na druhou stranu a myslím, že to do toho se možná pustím za kamerou, možná, že ne, uvidíme. Každopádně to bude všechno za tady tu epizodu, děkuji, že jste se na ní podívali a naschledanou.